Letitou součástí hlohoveckého kulturního kalendáře jsou májové hodky. Ty se poslední dva roky ze zřejmých důvodů nemohly konat, nicméně 2. květnovou sobotu nastal ten správný okamžik tuto tradici oživit. Taky vám v tom ale něco nehraje? Jak se mohou hodky, které mají být dozvukem hlavních hodů, konat na jaře, když se hody v Hlohovci slaví v 2. polovině srpna? Tuto zdánlivou nesrovnalost nám vysvětlil stárek Vojtěch Vachůd. Náš kostel byl první zasvěcen svatému Janu, ale potom se po přestavě přesvětil na svatého Bartoloměje, ale májové hodky jsme nechali v tomto datumu, takže slavíme vlastně májové hodky v květnu a potom máme hody na svatého Bartoloměje, letos to vychází na 21. a 22. srpna. Program májových hodek je podobný tomu na hlavních hodech, jen je o jeden den kratší. Ovšem nemůže chybět parádní průvod obcí a taneční zábava. Jedna čeká, druhá píše. Dnešní program je takový, že ve 2 hodiny byl sraz u stárka a odtud se šlo průvodem přes Lohovec, přes dědinu a tady pak bude odpolední zábava pod Májou, v 7 hodin bude večeře a pak od 9 do ranních hodin bude večerní zábava s muzikou. Je ten program podobný jak na hodech, to znamená jezdí třeba přes Polňáci a pokud ano, kteří k vám dneska mají přijet? Je takový podobný, akorát hody jsou delší o jeden den, ale jinak mají přijet přes Polní, mají přijet z Charvatské, z Valtic. Jezdilo aj z Ladné a tady z těchto obcí okolních, takže uvidíme. Dneska nám hraje dechová hudba Ištvánci ze Šardic a je to taková tradiční, no hrává většinou na májové hodky tady. A jak vysokou máte máju? Vysoká je tento rok 23 metrů, taková hodková, klasická. Jakmile krojovaná chasa přijde průvodem na plac ke kulturnímu domu, zatančí si pod Májou a všichni návštěvníci se tak mohou pokochat krásnými kroji. Dneska se nás tady sešlo v kroji 11 holek, 12 kluků. A začíná se nám to pomalu rozrůstat, počítáme ještě další nové mladé chlapce i děvčata, že přistoupí k nám do chase a že nám budou pomáhat. Bylo to náročné přes ten covid udržet tady tyto folklorní tradice? Bylo to velmi náročné, vlastně poslední 2 roky vůbec májové hodky nebyly, byly jenom hody, i za to jsme byli rádi. Tak jsme strašně rádi, že se to letos podařilo konečně uskutečnit. Já se vás ptám, proč vy rádi chodíte v kroji? Co se vám na tom osobně líbí? No tak já už od malička mám celou rodinu folklorní, můj tatínek umí zpívat, celá naše rodina umí zpívat, tak já jsem k tomu byl tak nějak vedený. Ze začátku to vypadalo jako, že asi ne, ale nakonec jsem byl přesvědčený, s kamarádama jsem se jako o tom pobavil a přesvědčili mě a pobavil jsem se. To mě přesvědčilo. No já taky od malička chodím kroji, vlastně od 5 let už jsem jako malý kluk tady verboval a celou dobu mě to drželo, až potom byla taká menší mezera mezi 13. a 15. rokem, ale potom zase do svátečního kroje a do chasy a všechno začalo. Stejně jako hlavní krojové hody, také hodky mají na starosti stárkové. Kdy se v Lohovci volí stárkové? Tak většinou to bývá na krojovém plese, který bývá na začátku roku. Ale teďka přes tu covidovou to bývalo na Štěpána, nebo tak, jak to zrovna vyšlo. Ale tento rok naštěstí se nám podařil krojový ples, tak na krojový ples to vždycky zvolíme. A je organizace tady těchto hodek náročná? Tak organizace hodek a hodů je prakticky stejná, oboje to je hodně náročné, ale my jsme se s tím hlavně poradili. Je to pěkné, že i vlastně nejenom v tom srpnu, kdy jsou 40 pařáky, i když dneska se počasí taky hodně vyvedlo, že i dneska můžeme zatančit pod Máji a že si můžeme užít pořádné i májové hodky. Z Hlohovce se s vámi loučí regionální televize Jih.